Poslouchejte autority. Neprovádějte podvratné aktivity. Velepte svého prezidenta. Kdo se téhle mantry nedrží, může očekávat návštěvu od agentury zodpovědné za potírání ideozločinů. V Mr. Pepper je vaším cílem z tohoto pekelného cyklu uniknout. Sednout do auta a přejet hranici okresu tady ale nepřipadá v úvahu. Váš plán je o dost odvážnější, ale uskutečnit ho v tajnosti, to není jen tak. Rozhodli jste se pod svým domem vybudovat tajný bunkr, kde potají zpracováváte suroviny, vyrábíte předměty, pěstujete zeleninu nebo rafinujete ropu. Sousedům pak prodáte přebytky a nakoupíte jiné materiály nebo knížky, které zvýší vaši nosnost nebo urychlí výrobu. Do toho musíte zvládat také svou únavu a nenasytný žaludek. A pokud se včas nepřipravíte na odstávku vody nebo elektřiny, vaše pečlivě opečovávaná zahrádka se promění v kompost a v ledničce objevíte nové druhy plísňového sýra. Aby toho nebylo málo, čas od času se u dveří objeví inspektor. Zprvu jsou to poměrně přátelské návštěvy. Později vám ale začne nakukovat do skříní nebo kontrolovat odběr vody. Uniknout a zároveň rozkrýt záhadu až podezřelé ospalého amerického městečka sami nedokážete. Naštěstí se v okolí najde pár lidiček, kterým se daří ukrývat před dohledem vlády. Sice jsou trošičku vyšinutí, ale účel světí prostředky. Jenom kdyby průzkum okolí nebyla taková otrava. Jednotlivé úrovně a desítky agresivních vlků, netopírů a hadů, kterých se zbavíte pár kliknutími. Pořád a pořád dokola. Až na poušť. Tam vás nejdříve čeká nezáživná minihra a na konci cesty další krvelačná zvěř. Doma je rozhodně lépe. Bavilo nás vylepšovat bunkr a zároveň vše tajit před všímavým agentem. I tady se ale najdou mouchy. Třeba nemá moc smysl pěstovat 3 druhy zeleniny na polévku, která pak v batohu váží skoro tolik jako kmen stromu. S plechovkami a sušeným masem si brzy vystačíte a do truhlíků můžete zasadit slunečnice. V tuhle roční dobu mají větší hodnotu než bitcoin. Mr. Prepper má spoustu chyb a slabin. Přesto je to docela zábavný survival s nečekaně vtipným příběhem. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam, tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.